Proč jsem třetí, ty vole? Tyjo, to nestačí zase, že ne? Yeah.
Tak co? Bude to stačit? Řekni, že to stačí. A nemůže být jiné. To musí stačit. To musí stačit. Ty vole. Nemyslíte vážně?
Ježíši. Ty vole. Už jsem myslel, že je to podplacený nebo co. Tak jsem porazil Tony Hawka. To trvalo fakt 2 hodiny. Nebo hodinu a půl, nebo fakt možná 2. Tyjo. To je šílený. To je opravdu strašný. Jsem nakonec dělal jednu takové kombo, které jsem věděl, že nepadám. Pořád dokola. Několikrát jsem byl hrozně blízko, tyjo. Tak jo. To ukáž profesionální pády 2. Tyjo. No, ve skutečnosti je to teda mnohem horší. Představím, že bych dělal to, co jsem dělal v té soutěži. Bylo hrozný. No. Tohle má člověka motivovat k tomu, aby šel jezdit na skateboardu. Asi. Marie. Se na ty zápravy nevyštvou. A je nás za to nejvíc bodů, jo? Asi je v skutečnosti. Tyjo. To je dobrý nápad. No a proto to chce dosit helmu někdy? Asi? Darth Maul. Lucasfilms. Tyjo. To je hotový? Fakt jo? Ježiši. Tyjo. Bylo strašný. Drsný, fakt drsný. No, takže... Hra to byla povedená. Podle mě. Oproti druhému dílu tam byly... Bylo to vylepšený, bylo to v podstatě lepší, bych řekl, rozhodně. Ty mapy byly, některé byly... Ne až, no, ale jako většina z nich byla zajímavá. Ty úkoly byly zajímavé. Ty nové. A bylo fajn, že tam mají mluvili ty postavy, že to nebylo tak tiché, když někdy to bylo otravné. Nebo bylo to až moc repetitivní někdy. Jako... My tongue! Hopfuuuuj. Půjdu dokola. A jo, no, lepší než nic. Jak ty nové komba tam byly? Nebo jak je? Bylo tam plno nových triků, jinak... Nevím, co se tady dívám. Jinak to provazování s tím revertem. To možná to bylo teda něco, jako... Hrozně náročný, úplně šíleně náročný. Někdy. Bez toho to nešlo navíc, ty kompa. Bez komp bych to neudělal. Taky to trvalo hodiny, než jsem se to naučil všechno. Jinak graficky to bylo trošku lepší. Na dnešní poměry je to docela zastarý pořád samozřejmě. Ale zase, je to oproti dvojce je to lepší jako i graficky. Samozřejmě. Když to je nějaký rozdíl 2 roky, 1 nebo 2 roky možná. No, samozřejmě budu dělat i 4. díl, ještě nevím kdy. Bude jenom tak, taky asi. Tam to bude, nevím co tam vylepšujou, ale když jsem to hrál, takže... Přibližně vím co čekat, a budu pokračovat ještě s něčím. Asi, určitě. A i s tou předělávkou letošní. Bych chtěl zkusit taky. Jednou. Mohli tam dát možná víc odměn, tady ty 2 filmy asi úplně nestačí. Vždycky myslím, že ty kazetky něco znamenají, jako že mi to něco dá, jako nějaký film, ale možná až v dalších dílech.
Takhle nějak bych vypadal taky asi, možná hůře. Se to nezdá, ale tohle je pěkně těžký asi. No takže příští, tyjo, tak kdo? Takže příští díl... Teda příští hra bude něco jiného asi, zase na chvíli. Ať se odpočinu od tohohle, ať zase zapomenu to ovládání. Nebo možná bych... Takže už bych asi byl docela schopný něco dělat, takže to už by nebylo ono. Tak se tím dostám možná moc rychle, když se možná moc věřím. Jinak mi trošku chybělo v téhle hře podpora Full HD toho rozlišení, no nevím, kolik jde 9x6 nebo nevím co. Myslím, že to nebylo na celou obrazovku, já jsem musel ještě roztahovat trochu. Bych chtěl vylepšit trošku. No, v dalším díle už to možná bude. Nějak to bylo dobrý. Někdy se mi zdálo, že to je až jakože takové ne... To ovládání je takové z... Že někdy to funguje, někdy ne. Když to byla možná moje chyba. Asi, určitě. Moje chyba. No a jsou takové glitchy, že občas začne jet, že jede pozdí, jakoby. Tak nějak nesmyslně úplně, nebo jakoby přestala fungovat gravitace. Nebo padá a chytne se na zábradlí. Takže padá z hůru nohama skoro a stejně se na to zábradlí chytne, nedává smysl úplně. Ale aspoň je to jednodušší trošku. Jsem myslel, že mi tady ukážou nějaké videa se skateboardingem, ne? Že tady budou jezdit autem, po co? Mě zajímalo, co tam bude potom ještě. Jestli něco vůbec. Dneska už to hraju 3,5 hodiny. Ježíš, ty vole, to bylo... No to snad. No tak jo. Myslím, že na nějaké cheaty a tak se možná podívám bokem. Pro zajímavost. No určitě je plno nějakých věcí, které jsem minul, takže... Doděláme... titulky... A kašlu na to. Uložíme samozřejmě, už to nechceme ani vidět, Tokio. Opravdu strašný. Je vidět, že ještě pořád mám co zlepšovat. A... Co, ulož ještě jednou, prosedu. A pryč? To je všechno? Nic jiného? No na takové ty plbinky pokem se podívám příště. Jestli tam něco je teda. Takže. Kaž. 3 zlaté medaily. Člověk nevěřil. Takže zatím díky za sledování, neváhejte mi dát dobrý like nebo komentář. A uvidíme se příště. Takže zatím. Čau.